No. No, když to jsou sprostý ty vtipy. To nevadí. Co? To nevadí. Já po té gejše už nesu všechno. No tak tam není nic jako... No není, ale bylo to dobré. No tak, promiňte, jak do Tater přijede moderátorka, říká, dobrý den, pane Bačo, prosím vás, já dělám takový průzkum a chtěla jsem zjistit, jestli v jiných profesích je taky, se zažije nějaká sranda. Zažili jste tady, jak pasete ty ovce, nějakou legraci? Nemáte nějakou historku z toho? Mám jednu takovou historku, takovou veselou. Je to asi 3 roky, se nám ztratila ovečka. 3 dny, 3 noci jsme ju hledali, až jsme ju našli. A zo samej radosti jsme si všichni ožrali a všichni jsme ju otrtkali. Počkejte, vy jste se snad zbláznil, ne, člověče? Co pak tohle to můžu použít v televizi? To nejde. Nemáte něco jiného? Mám ještě jednu takovou veselou. Je to asi 2 roky, se nám ztratila kozečka. 3 dny, 3 noci jsme ju hledali, až jsme ju našli. A zo samé radosti jsme se všichni ožrali a všichni jsme ju otrtkali. Pojdám. Helejte, já to balím, já jdu domů, to nemá cenu, to se s váma není možný domluvit. Nemáte něco normálního, použitelného? Mám ještě jednu takovou, ale smutnou. Je to asi rok, jsem se ztratil já.